to byla cesta. Máme auto a jezdíme vlakem. No ale zase jsme v Mělnice a přece bys mi nechtěla upřít nějakou tu sklenku burčáku. Kdyby jenom sklenku, ale to známe. Ale alespoň budeme mít odstup od pražských událostí roku 1977. Tak se podívejte, co se tento rok stalo a o čem bude dnešní retro. Tak pojď, jdeme. No doufám, že to nebude takový úprk jako posledně. Herečka Vlasta Chramostová vzpomíná na události kolem Charty 77. Bez Charty by nebyl 89. rok. V roce 1977 se slavnostně otevřel hotel Termál v Karlových Varech. Vyrůstal jsem kousek od něho nějakých 200 metrů, takže ta stavba je svázaná s mým životem, i když úplně se mi tak nelíbí. Na televizní obrazovky vtrhl seriál Žena za pultem. Tam se teda odehrávala i ta slavná scéna, abych tak řekl postelová scéna, kdy leží pan Haničinec s paní Švorcovou. A lidé scháněli nedostatkové zboží. Samozřejmě, že to byl takový trošku druh sportu a všichni jsme se pak doma radovali, když někdo něco ulovil. Tak tohle je, Martino, jeden z nejstarších kostelů v Čechách a letos dostal novou fasádu. Je zima. No a uvnitř je kostnice a tam se teďka budeme podívat. Ne, tak tu teda ne, je zima, fouká vítr a bude pršet a já chci do tepla. No, do tepla, zima, no tak to jsi rovnou mohla zajet třeba do termálu. To je dobrý nápad, do termálu, do tepla a rovnou se podíváme, jak se otvíral v roce 1977. Každá doba obohatila Karlovy Vary něčím novým. Monumentální stavbou posledních let je lázeňské sanatorium Termál. Tyčí se na okraji lázeňského areálu a rázem změnil směr tradičních procházek lázeňských hostí. Toto je kladívko, se kterým ministr kultury Galuška 5. června v roce 1968 poklepal na základní kámen hotelu Termál. Tady v těch místech, kde se my teď nacházíme, tak tady stojíme určitě na území bývalé školy. Takže ty byly tady. Ta byla poslední v řadě. Tady pod náma dole byla mototechna, kterou Karlovaráci pamatují, protože tam stávaly ty šílené fronty, tehdy ještě s poukazema na Spartaky nebo něco takového. Tak vás zajímá Termál, tak já tady mám soutěžní návrh na festivalové kino, abych to řekla správně, soutěžní návrh na Mezinárodní hotel a festivalové kino v Karlových Varech od Vladimíra a Věry Machoninových. Přibývají nové lázeňské domy. Přes půl tisíciletí sem přijíždějí pacienti, aby našli především ztracené zdraví. Já jsem přijela v roce 73 na léčení do Karlových Varů. Ubytovali mě v léčebném domě, který byl přímo naproti staveništi hotelu Termál. Takže jsem sledovala, jak tu konstrukci budují, jak to svařují. Takže léčení to moc nebylo, ale sledování stavebního procesu bylo velmi zajímavé. Vypracoval se dokument, který se jmenuje Sdružený socialistický závazek. Jednotlivé subjekty, které se podíleli na výstavbě toho objektu, se dohodli na Sdruženém socialistickém závazku, že dokončí výstavbu hotelu Termál, protože jeho konečné dokončení bylo ohroženo. Těch důvodů bylo víc, jednak to byly zejména teda finanční, protože v průběhu výstavby docházelo stále dalším a dalším požadavkům, docházelo ke zdražování těch materiálů, bylo velice těžké získat některé ty komponenty i technologické celky ze zahraničí. V roce 1977 byl slavnostně otevřen hotel Termál a pro mě je to i významné datum, že jsem se ten rok narodil. Samostatnou částí objektu Termál je kulturní a společenské středisko. Zde se odehrávají mezinárodní akce, kongresy, filmový festival, rozmanitá sympózia, kulturní představení. Chodil jsem sem jako malý kluk na různá představení, na koncerty. Ještě když pravidelně zde fungovalo kino, tak jsem sem chodil. Docent Ilja Bojanovský, děkan Filmové a televizní fakulty Praha. Co, festival? Ano, ale na 100 vteřin, pozor. No na 100 vteřin, to ne, na věky.
bylo jasné, že to je prostě monumentální stavba, která pochopitelně od samého začátku sklízela kritiku, že se do tohoto území nehodí, že sem nepatří, že to je brutální zásah prostě do té karlovarské architektury. Myslím si, že na tehdejší dobu to bylo velmi neobvyklé téma, protože a atraktivní, protože se obvykle soutěžilo na kulturní domy, na školy, ale tohle to je téma nesmírně noblesní. A nepochybně všichni mohli předpokládat, že to nebude téma, které bude řešeno nejúspornějším způsobem. Reprezentační stavba. A nikoliv stát reprezentující, ale reprezentující vyspělou kulturu, kinematografii a oslovující právě lidi z toho filmu, na které by nějaká Potěmkinova vesnice nefungovala. Pro filmaře z řady zemí je tu připraveno přes 500 lůžek. Salonky a klubovny. Na festivalový ruch čeká kongresový sál s kapacitou 300 míst a hlavně krásné kino pro 1200 diváků, hostů 21. Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. To, co vidíte tady na té restauraci, a to jsou originály těch světel, ať už tyto hřiby, anebo i ta zavěšená světla, tak samozřejmě co kus to originál. Takže výroba v tehdejší době, kdy se termál stavěl, tak to byla ruční výroba. To nebyla žádná sériovka, která by byla běžně k dostání v nějakém nákupním centru. V té době to bylo silně nadčasový. My to poznáváme i dneska. Celá řada těch věcí je nadčasová a dneska celá řada zase těch technických věcí do dneška funguje, jsou funkční. Tady je vidět rarita hotelu Termál a to je původní výměníková stanice. Veškeré rozvody tepla, vody, vzduchotechniky, tak, jak to bylo v 70. letech postaveny. Sem jezdili technické skupiny, jezdili sem studenti, jezdili sem celý výpravy odborný i profesní, který si prohlíželi termál a obdivovali, jaká technologie je tady použitá. Jo. Dobrý. A zkontroluj tu 24, jestli je v pořádku. Dobrý. Vašku, pořádat takhle velikou akci, to je jistě tak trochu riziko a krok do tmy, zejména s ohledem na to, že to bylo poprvé. Jaký poučení z toho vyplývá pro další ročníky? No, i když jsme festival v Praze pečlivě připravili, byli jsme zaskočeni mnohými technickými nedostatky na zařízení v budově Termálu, kde se festival konal. Pro příští ročníky je nutné najít skromnější, studenčnější prostředí. Připijem na zdravě druhého ročníka festivalu. Pochopitelně ohromovala i ta gigantnost toho objektu, jo? Ta velikost toho, protože sál, který neměl v té době vůbec v republice období 1100 lidí, 1200 lidí, to prostě luxusně vybavený, krásně, myslím, interiérově i technicky vybavený na tu dobu. Ta diskuze v podstatě probíhá dodnes. Ještě po revoluci zaznívaly názory, termál je potřeba zbourat, protože nepatří do Karlových Varů. Ale já si myslím, že za těch posledních 15 let už to opadlo, už si na to všichni zvykli. Je polovica januára. Premýšľame o budúcich 12 mesiacoch. Jsme šťastní, že do nového roka jsme vykročili dobře. Paní Chramostová, jaký byl rok 1977 ve vašem životě? Jak v tom hereckém, tak v tom osobním? To není na krátké vysílání, to je na esej, protože 77. rok byl samozřejmě pro mě velmi dramatický, ale myslím si, že i pro mnohé jiné. Pro mě je to rok charty, rok anticharty, byl to hon na čarodějnice na nás tedy. V tom čase vystupuje na scénu hrstka samozvancov, která se pokouša v žoldě zahraničnej reakcie špinit našu krajinu. I hned se ocitá v izolácii.
Ten rok byl ve znamení těch sajpatovských večerů, které jsem dělala po celé republice, v Olomouci, v Brně. A to byl prostě, to byl hon státní bezpečnosti, protože samozřejmě mladí nevěděli tak zcela přesně, co je to opravdu jako být potichu a nikomu nic neříct. Když jsou dva, tak ještě se to dá, ale když už jsou tři, tak už to moc lidí ví. A takže třeba v Brně vyhrožovali těm lidem, kde jsem to představení dělala, tak jim, že by oni měli odjet do ciziny, měli to povolené, oni říkali, nikam nevědete, jestli tam bude u vás ten večer. Na lokomotivách jsem projel řadu zemí a můžu říct, že vaše zřízení dává každému možnost a že není u nás nouze o práci, že jsme už skoncovali s takovým stavem, aby jsme viděli u nás na ulici žebráky, že máme sociální zabezpečení pro všechny lidi, tak co tyhle ty lidi tady dělají, co nám to tady pořád takhle vzduch kazí? 6. ledna vyšla charta a prvních 140 asi dva, tak my jsme po Vánocích odjeli sem do Prisko a tady jsme poslouchali Evropu. Ona nebyla tady rušená. V Praze jsme ji samozřejmě nechytili. A teď jsme očekávali, co se bude dít. No a my jsme se dozvěděli, že zatýkají v Praze naše přátelé, první, který byli, tak zavřeli Havla a zadrželi tedy Vaculíka. Tak my jsme se sebrali a jeli jsme do Prahy a jen jsme dojeli, tak zvonilo STB. Ustoupit se svou výdou do ústraní, neprovokovat ani policii, ani slušnou společnost. Podrobit se mínění, které má převahu. Nevybočit z rady. Mě odvezli do Bartoloměstské. Celou cestu na mě dělal takhle, co se mnou měl. A já jsem si říkala, že se musím uklidnit a jenom neudělat nikomu ostudu a že jsem konec konců dáma. Tak na náš šťastný výlet do Mělníka, Martino. Já věděla, že tady skončíme, ale takhle brzo. Chtěla jsi hezké místo? Tak jsme na hezkém místě. A to si ještě neviděla soutok Labe s Vltavou. Jo, tady dneska bude asi úplně jiný soutok, jak to tak pozoruji. Bez obav, mám to pod kontrolou. Ale víš co, tak si to tady užij a já se jdu podívat po krávech. A vy se zatím podívejte, co se u nás v roce 77 dalo či nedalo sehnat a jaký seriál Nakupování u nás idealizoval. Taková osudová fotografie vznikla s mými rodiči. Někdy v 56. roce jsme přijeli do Prahy, neboť nejsem původem Pražák. A přišel takzvaně komunální fotograf, který nám udělal rodinné foto před domem potravin, který se mi vlastně stal takovým osudovým, kde jsem vlastně v 69. roce nastoupil jakoby učeň do učení potravin. Tak jen pro zajímavost. Pražský dům potravin rozdává k nákupu docela pěkné reprodukce. A zdarma. Ale už třeba na fazolový salát si musíte kelímek koupit. Jinak vám kape z tašky jako téhle slečně. Když jsem pak byl na prodejnách jiného typu, když už jsem nedělal na domě potravin, tak samozřejmě se s tím nedostatkovým zbožím na té prodejně právě potkával docela málo. Takže jsem ho ani sám neměl a musel jsem za těmi kamarády, kteří byli vlastně na těch prodejnách a měli to zboží, tak jsem si ho tam od nich třeba koupil a uspokojoval jsem pak ty svý zákazníky. Setkáváme se dnes a denně. My jakožto útočící zástup kupujících a pracovníci obchodu jako obranný val v prodejnách, samoobsluhách, obchodních domech. Tady jsme na rohu Široký a Pařížský ulice, to je takový středobod vlastně, co se týká obchodu.
Na tomhletom rohu byla velká samoobsluha, na druhém rohu byla mléčný bar, zlahutka, mléčný bar, kde vlastně byly ráno smaženky, kakao, teplý mlíko, prostě takový to ranní občerstvení, který člověk chtěl. Pak na dalším rohu byla masna s rybárnou, no a můj roh byl na druhé straně a tady byly lahůdky takového menšího typu, kde jsem vlastně strávil nějaký 2,5 roku svého života. A tam odtaď jsem pozoroval ten cvrkot, jak to tady vlastně chodí v těch jiných krámech. Na většině potravinářských výrobků bývá označený deň výroby. Na mléčných výrobkoch aj dni v týždni. ST znamená streda, inde bývá priamo nápis streda. Aj na bochníkoch chleba býva písmeno, to označuje druh. Deň v týždni určuje trojka, to je tretí deň v týždni. Taky vlastně jsem pracoval jeden čas v Revoluční ulici v samoobsluze a tam vlastně se v nějakých 70. letech zrovna točil i seriál Chalupáři, kde vlastně pan Huml oslovuje tam svého kamaráda, tehdy Františka Filipovského, který stojí ve frontě a neví vlastně na co. Máj všechno, jo? No. Hele, co jsi sehnal? Ale kousek jater. Ten rozdíl mezi třeba maloměstem nebo venkovem a Prahou určitě nějaký byl v tom rozdělování toho zboží. To nemůžu z vlastní zkušenosti říct, protože jsem na těch prodejnách mimo Prahu nepracoval, ale vím, že když jsem přijel třeba na Ostravsko, odkud vlastně pochází moje manželka, tak jsem tam koupil ruský šampus, který v podstatě v Praze nebyl. Jo, takže tam jsem si ho tam teď přivezl a divili se, proč si kupuju třeba 3 kartony. Bratislavané už opravdu potřebovali místo malých potravinářských obchůdků moderní dům potravin. Nedávno byl otevřen v bývalém adaptovaném obchodním domě ve středu města. Připomíná skvor výstavu. Aby nám lepší vynikla jeho velikost, nechajme hovorit čísla. Prodává se tu na 2 směny. Má celkem 70 zaměstnanců. Denně se tu může vystřídat až 12 000 kupujících. V celém tom národě byl takový výměnný obchod. Jo? Co mi můžeš nabídnout ty za to, že já ti dám ten kečup nebo ten ananas nebo něco takového? Jo, ty děláš ve svetrech, no dobře, tak já se tam přijdu třeba pro nějaký svetr, který vám zrovna přijde, nebo ty děláš, já nevím, v botách, tak já si přijdu zase pro ty boty a přinesu ti to, co ty chceš. Rok 1977. Rok, který predznamenalo prevolanie výborov všetkých tvorivých zväzov. Prihlásili sa k nemu všetci významní českí a slovenskí umelci. Občania našej vlasti. Jak vám, paní Chramostová, bylo, když jste viděla v tom přenosu ty své kolegy, některé blízké kolegy, jak tam sedí? Jenom jsem hleděla, protože tam seděli všechny idoly herecké mého mládí, lidi, s kterými jsem hrála a s kterými jsem se přátelila samozřejmě. Fakt je, že to podepsalo 70 národních umělců a 400 zasloužilých, zatímco chartu podepsal jediný národní umělec a to byl Jaroslav Seifert. Pohrdáme těmi, kdo v neskrotné píše, ješitné nadřazenosti, sobeckém zájmu nebo dokonce zamrzký peníz, se kdekoliv na světě, a také u nás se našla skupinka takových odpadlíků a zrádců, odtrhnou a izolují od vlastního lidu jeho života a skutečných zájmů. Když svolávali na tu antichartu do Národního divadla, tak vedle výplatní listiny byl podpis, že se zúčastní toho zhromáždění v Národním divadle a měli si vybrat.
Měla jste pro to pochopení? Měla jste pro ně pochopení? Já jsem měla naprosté pochopení, i když samozřejmě ty fronty tenkrát byly zcela vyhrocené proti sobě. A velký český básník naší generace, Šiktánc, napsal Šašku, šašku na kolínka. To je krev, to není šminka. Ti dva úzdi s lepkou v hrsti ti už nejsou z Hamleta. Měla jste možnost v tom 77., který pro vás byl hodně vypjatý, vůbec sledovat, jaký je normální život, co se třeba vysílá v televizi, co lidi nakupují? Jistě, že na to vždycky cítí. To je právě to, jak to nazval opět chartista Šimečka, velké a malé dějiny. Tohle byly velké dějiny a malé dějiny byly ty, že člověk žil svůj život. A můj život bylo to, že já jsem proti tomu režimu udělala bytové divadlo, jezdila jsem za lidmi, kteří to prostě po republice chtěli slyšet. No a tam pokračovalo prostě to myšlení občanů. Ve skutečnosti ti slušní lidé se nade mnou nepohoršují, že nezdílím jejich názor, ale proto, že svůj vlastní říkám nahlas. Kdy pro vás Charta 77 skončila? A skončila vůbec? Masaryk kdysi říkal, že bez sokolů by nebylo legionářů a bez legionářů by nebyla první republika. Myslím, legionářů první světové války. Bez charty by nebyl 89. rok. Ale musí vám napřed vypadat zuby, jako než vám mléční, než vám narostou ty, které máte pak pořád. Jsme na Smíchově a tady se dělá taková krásná zakázka, která se jmenovala Žena za pultem. Pani, nechoďte mi tam bez toho košíku. Ne, děkuji, já nejdu nakupovat. Tenhle barák, který tu teď stojí, tak o tom se ještě tenkrát ani nesnílo. Tady stál dřevěný barák, který jsme přejali po nějaké firmě, která kdysi tady skončila, a pan architekt Diviš, který to tenkrát dělal, tak ten využil tento prostor k tomu, aby se tady mohl točit tento seriál. Ten obraz vlastně té samoobsluhy, vybavení a vůbec prodej, bych řekl, že to bylo trošku nadsazený, protože takhle to v těch samoobsluhách nebylo. Přestože ty velkokapacitní samoobsluhy, které vznikaly na sídlištích, byly přece jenom zásobovaný trošku líp. Kamaráde, tohle to je strašně pohyblivý kšeft, to víš. Jednou potřebuji 11 000 rohlíků, z toho zase 15 000, no teď v tom, aby se prase už na vandulku, potřebujete něco? Ne, děkuji, já se postarám. Dobře. Ty lidi, kteří měli na starosti to zásobování, tak ty byli upramené, čili ty možná doslova upramené. Ty dokázali zajistit pro tu prodejnu opravdu všechno. Kolik na to míníte obětovat? No tak na tom nezáleží. Takže to může být koněk za 250? Co? Ano, jistě, může být. Takže koněk šampaňské, někomu přijde pod lahvička piva? Na jedné stejně tam se jak o Aně Holubové, tak o tom vedoucím samoobsluhy mluví jako o starých hokynářích. A na druhé straně je tam právě to hokynářství odsuzováno. Vždyť z toho děláme starou hokynařinu. Podívejte se, toho kluka týden ve škole učí o socialistickém obchodě a my ho potom další týden zaučujeme, jak se to dá všechno krásně vyčakrovat. Začakrovat. Máme prodejny, o jakých se nám ani nesnilo. A my do nich zanášíme živnostnický zlozvyky. Pak se mi zdálo ta míra toho konzumerismu v českých poměrech, to znamená,
Jestli si člověk uměl představit, kolik lidí tam najednou navštěvuje ten lahutkářský pult a jak si dávají ty libůstky tehdejší gastronomie, mně se zdá, že prostě na to ti lidé taky neměli, jako dneska spousta lidí nemá. A že tohleto, jestli byla průměrná ukázka samoobsluhy a těch produktů, a já říkám kaviár, ale myslím, že tam taky byla ty chlebíčky si nechat zabalit a šampaňské, jestli tohleto byla normálně běžná strava socialistického člověka v roce 77, tak teda nevím. A také, jak ti lidé klopili, to znamená, jak tam platili ty peníze bez, prostě tam bankovky lítali, nikdo neřešil nějakou ekonomickou, jo? Takže krizi nebo tehdejší nedostatek financí. Takže se ukazuje, že tohle to bylo taky trošku nadhodnocené. Pokud jde o vysílání toho seriálu po roce 1989, tak samozřejmě tím hlavním sporným bodem byla právě osobnost Jiřiny Švorcové, ale jinak ten seriál nemá žádné prvky nadstandardní z hlediska ideologie. Tak. A můžeme vyrazit za pult, který znamená svět. Takovýhle typ prodavečky já jsem nepoznal. V té době, v těch 70. letech, hodně pracovalo starších žen, jo, nebo důchodkyň, protože toho personálu bylo nedostatek. A pak mladý holky, které byly těsně po vyučení, jo, kterým bylo třeba těch 20, 22, pak se většinou vdali, takže už tam zase nebyly. Takže tak střední generace vlastně tam moc nebyla, takových těch ctižádostivých. Nacházíme se na Vinohradech, ulici Vudečská, a v některým z těchto domů se dělal interiér bytu Anny Holubové, to znamená paní Švorcové. Tam se teda odehrávala i ta slavná scéna, abych tak řekl, postelová scéna. Pokud si vzpomínám velice dobře, tak paní Švorcová velice dbala na to, aby pokud možno ji nevykukovala ani rameno při této scéně. Kde ty? Tomu nerozumím, klíče od bytu má jedině Michala. Tak co tomu říkáš? No dostal si mě, to je nádhera. No jo, v tom všem běsnění člověk musí udělat si chvilku a někam vypadnout. Tak takový byl náš výlet do Mělníka v roce 1977. No a za týden to se podíváme někam úplně jinam. Do vesmíru s Vladimírem Remkem. Můžeme tady ještě chvíli zůstat? Můžeme všechno.